Dámy a pánové, po dlouhé době vítejte u nového videa. Dneska si zahrajeme speciální hru, jak už můžete vidět, a bude se jednat o Subnautiku 2. Tato hra vyšla v momentální chvíli, co natáčím, asi před nějakou hodinou, takže pohodlně se usaďte a pojďme na to. Tuhle hru jsem předtím ještě nehrál a vlastně teďka jsem akorát nastavoval nějaký, takže my si můžeme vybrat, kdo budeme, jo. Felix, líbí se mi Felix, takže můžeme se ho i nějak customizovat, jo. Dobrý. Vezmeme si červenou, já mám rád červenou, takže vezmeme si červenou a pojďme asi na to. Tak jdeme na to, vážení. Above human maximum. Projected lifespan 13 minutes. Adaptation required. Já jsem se zkoušel otáčet, ale mě to nešlo. Zajímavý. I am Noah. You're the QI. Your life is my job. My job is your life. You are burning in slow motion. Under 60 atmospheres of pressure, oxygen becomes a neurotoxin. Nitrogen bubbles saturate your flesh and pry your joints apart. I've opened the door to the... Jsem si to vlastně to... Tak, moment, v tuhle chvíli akorát musím pozastavit, potřebuji si změnit nastavení, takže hned se k vám vrátím. Tak. Wow. Jo, co jsem z toho pochopil, tak se asi trochu dusím. Wow. Co? No, výborně. Můžeme dýchat, výborně. Hurá. Tak jo, to je asi pro ten multiplayer. Počkej, můžeme jít i tady, nebo ne? Ne, asi ne, dobře. Tak, pojďme tady. Tady do té místnosti to tak vypadá. Okay, mě to zřejmě z nějakého důvodu mě to skenuje. Páni. Ty vole, no tak tohle to mě... tak tohle to mě děsí, jenom jak to vidím, kámo. Nesnáším. Kristova noho. Počkej. Co to je? No, vždyť už jsem tady. Nebo co je? No a co s tím mám dělat? Vždyť už jsem to vzal. Co je tady za problém? No. Tak teďka to já jako nechápu úplně. My full name is Noetic Advisor Node, ISV CIDS-B3. Between us, I prefer Noah. You are the QI, the qualified investigator. Wear it with pride. We have made violent planetfall. I don't know the status of the pioneer colonists. The cicada
or the 40,000 souls stored in its quartz memory. I can't release the life pod. The clamps have corroded shut. The tyranny of matter. You'll have to swim out and release them manually. They're on the back of the pod, outside the passenger window. Mind your breath. Aha, super, takže... Čekaj, já se tady něco mohu? Takže, jo, aha. Já musím jakože vyplavat a tady... Něco zjevně. To je hnus. No, tak, a teďka už by to mohlo být, ne? Ukáž. Teď. Ježíš Maria. Tak, počkej. Jsem si možná mohl... Jsem si vlastně... Check outside the passenger window on the rear of this regrettable mass of debris. Jakože tam je ještě jeden? Fuj! Tak, výborně, tak našli jsme to. Tak, a teď předpokládám. Já mám trošičku horší grafiku, přiznám se. Super, takže my jsme ani nevylítli a už jako se něco prostě pokazilo. Výborně. To je hnusky. Ne, prosím, že tady nic nevyplave a nebude mě to chtít sežrat. Prosím, jenom to ne. Výborně, takže už jsme se zjevně dostali přes tutoriál. Krásně sluníčko nás vítá. Nice, hustý. OK, takže už jsme oficiálně tady, výborně. Jo, tady můžu akorát customizovat, dobře. Tak jo. Tak už jsme tady, tak asi můžeme jít do vody. Tady nám asi k tomu něco řekne. No moment, počkej, to si řekneme za chvilku. A teď, když skočím do vody. OK, tamhle rovnou něco vidím. Wow, jako... Co bylo? Jako, vypadá to... Fakt hustě, je to tady jako... Oproti té první Subnautice je to takový mnohem víc barevný. Ty vole, co to je? To je obrovský, nechce mě to sežrat, že ne? To je obrovská ryba. OK. Podezřelé všechno tady. Něco tady furt dělá takovej hnusný zvuk a hrozně se mi to nelíbí. OK, takže pojďme teďka zpátky a podívejme se schválně. A podívejme se tady. Support your work, and if necessary, reverse your death. If I lose track of my colonists, I am empowered to send a qualified investigator to track them down. Do this for me, and I can offer you hazard pay. Credit against your contract debt. Risk code, Sierra Ordinal, Warrant 2. I am already searching for the black boxes of the missing colonists. Stand by for search locations. Downloading colony manifests to your PDA.
OK. A tohle? This isn't Zezura. I thought you should discover that for yourself. Zezura je asi ta There should be a planeta jiná, your fellow pioneers. nebo něco asi. Já přiznám se, že já jsem hrál Subnautiku, ty 2 Subnautiky předtím, vlastně tu normální a Below Zero, Not even the jenom krátce. Teďka jsem nějak začal trošku víc, abych se připravil na tohleto. Central PDA, the standard survival guide. While you pioneer the area and fabricate Takže, tools, takže tohle je vlastně jako pro mě docela novej jakoby svět. OK, takže poslal mi to do PDAčka. OK. Takže my jsme jako asi... My si můžeme nějak upravovat naši DNA, aby jsme jako mohli... Aby jsme tady mohli fungovat, jestli to chápu správně. Well, OK. Asi se můžeme pustit do nějakého... Co je tohle? This organism filters brine into Hustý, to je dobrý. This may be an adaptation to the seawaters. OK, máme tady titánium. High viral load. Tak asi to uděláme tak jako v jedničce. A to bude to, že prostě teďka nafarmíme nějaký věci. Počkej, tady to vypadá hrozně hustě. Oxygen. To jsou 2? OK, přestaneme se tady zaobírat blbostma a měli bychom jít začít craftit. Určitě se za chvilku půjdeme podívat tamhle. Tak, každopádně, pojďme si, to potřebuji stříbro. Pojďme si teda udělat nějaký vybavení teda. The Noetic advisor has transmitted an alert. Notice the intrusive and persistent HUD icon. Return to the life pod at your convenience. Remember that you are in command of the mission. I'm monitoring noxiously elevated viral loads in the seawater. Heavy metal assays detect bone-blistering levels of cadmium, lead, and chromium. This planet is already killing you. We have to know if the life Cože, ono mi to teďka řeklo, find a convenient že tahle planeta mě už i teď zabíjí. phase your mind to the biobed. I'll print you in a new body. You can return to your point of exit to retrieve dropped Super, takže on mě teďka vlastně řekl, že on mě bude jakoby, že když umřu, tak mě jako naprogramuje znova, jestli jsem to teda naprogramuje. On mě jakoby vyrobí znova, jestli jsem to pochopil správně. standing by to reprint you. Ty vole. Takže on mě teďka vlastně řekl, jakože už teď jako umírám. To je výborný. OK. Au! Šokuje to, slova. Tak jo, já se vám asi ozvu při něčem dalším zajímavým. OK, vykraftíme si tady Equipment available to TSF Frontiers. nějaký ten Only this sekírku, militarized výborně. switch axe is approved for colonial fabrication. In untrained hands, firearms are primarily used to harm other colonists or the self. OK, takže máme tady... Počkej, co to je? Bručelo. Kámo, to je hustý tady tohleto. OK, takže máme teda sekírku, nějakou základní. A teďka to určitě potřebujeme skener. A takže na to potřebujeme baterku. Takže prostě musíme jít jakoby hledat, no. A co jsem teda ještě zjistil je, že já jakoby nějak nemůžu jíst jako věci z této planety, It may have formed zřejmě, near a colony nebo jakoby ty ryby, protože mě to jakoby zabíjí. sign of plant life on this world. Mě to zabíjí, protože na to nejsem This waxy zvyklý, jako organismus to není schopný požívat, jestli jsem to správně pochopil. fragmented vegetarians
Když tak mě někdo opravte v komentářích. Budu velice nakloněn zpětné vazbě. Už je to trošku hlubší, tady. Výborně, kopr. Okay, výborně. OK, tady je zase hromada titánia. Co to je? No, ale je to prejedovatý, tak na to nebudeme sát, dobře. Super, plný inventář. OK, ale tady máme hodně kopru, semka se určitě vrátíme. Tak, nazbírali jsme teda nějaký ty základní materiály, takže pojďme to všechno rozkraftit. Už to jako nemůžu vzít. Aha, on totiž on tady ten metal. OK, tak pojďme tady něco odložit. Všechno hodit teda sem. Promiňte, jestli se budu pohybovat nějak jako podezřele. Já mám totiž, mě nefunguje na klávesnici dvojitý Včko, takže takže se pohybuju přes jiný klávesy a trošku to, není to úplně příjemný, nebudu lhát. Jo, takže ono to není tak, pardon, tak teďka jsem přišel na jednu věc. Na to, abych vyrobil baterku, tak potřebuji přesně tady tuhletu, co jsem předtím odříznul, tady kytičku. Tomu ještě vezmeme tady nějaký kopr. Tak, k tomu potřebuji tohle. OK, to je ta... Jo, to je ta skřínka, kterou si můžu udělat to. Ale jsem zvědavej vlastně na to, až tady potkáme nějakýho neúplně příjemného obyvatele tady těchto vod, protože samozřejmě asi všichni, kdo jsme nějak sledovali, tak víme, co se tady má skrývat ve vodě, jako myslím ty leviatany. A nejste si jako úplně jistý, jestli to chci vidět. OK, tak máme skener. Dělá... Nějaký Lucifer Rodsack. Ale to nám ukazuje jako nějaký ten, co můžu oskenovat. Zajímavé. Takže pojďme tady asi do tady toho, protože je to nejbližší nějaká zajímavá lokace. A rovnou tady máme flashlight. Tam nevím, jako jestli úplně potřebuju. Zrovna, ale tak určitě by to chtělo... Já jsem se teda nějak moc nekoukal na tuhle hru, protože jsem chtěl samozřejmě mít z toho hned největší zážitek, abych tady mohl reagovat naprosto, ale naprosto tak, jak budu reagovat na první pohled. Chápete, jakože abych reagoval spontánně, tak to je to slovo. Tak. Takže se... Ty vole, to po mně... Aha, to již svítí. Aha. Tak, teď potřebujeme najít tu kitku, ten Lucifer, tamten, nevím, jak se to jmenuje přesně. Tak a začíná se nám tady stmívat. Což já velice nerad slyším, protože to je velice nepříjemná tady v těchto hrách.
Teďka tady začala hrát strašně akční hudba, tak jsem myslel, že po mně jako něco plave, ale... Tak... Ještě všechno tady oskenujeme. Hele, to je jaký krab? Moment, počkej, moment. Či to je nějaký krab? Ukáž. Už na mě kouká. Seek fresh water intake. Cože to? Já nejsem úplně angličtinář. Nejsem jako úplně angličtinář. Ale jsi moc roztomilej. To je roztomiloučký. Doufám, že mi to jako nic neudělalo, jako že mě to třeba nějak neinfikovalo. Prosím, není náhodou tady tohleto ten... Není. Tak a máme se vrátit do live podu. Prý tam máme nějakou tu. OK, určitě se, hele, dobře, tak určitě se budeme podívat tamhle potom, protože mě tam zajímá, co tam bude. Ježišmarja, plavu hrozně pomalu. Contact. I've located the black box of Anita Gottschall, the colony purser. Partial voice data retrieved. We're so hungry. Anita always liked to watch you shuffle cards. She said you had a knack for holding things. Find out what happened to her. Signal location uploaded to your PDA. Aha. OK. Máme se vydat 160 metrů, ty vole, tam se mě tak chce. No, každopádně, prvně se půjdeme podívat sem, protože mě to tady fakt zajímá. Ještě tady předtím musíme doplnit nějaké tekutiny. Tak, už jsme posilněni pěkně vodou. Tak, podíváme se, co to tady máme, protože... Ježiši, co je tamhleto? Proč? Já ji lokalizoval taky. Je divný. Je divný. Super, já to tady prostě... Dobře. Počkejte, já se na to tady ještě nadechnu. Podíváme se, co máme tady uvnitř. Welcome center, no, tak to nám úplně nevyšlo. Halo? Tohle asi všechno známe, že? OK, tady to vypadá zajímavě. Ježišmarja, zase plný inventář. No tak. Asi se poplavem podívat tamhle. Doufám, že mě tam jako nic nezažere. Jako jestli tam na mě vyplave nějaký 20-metrový hovado, tak příštím bohu, že tady to odinstaluju prostě. A co je tohle? Což doufám, kamarádu, že? Fax Moon. Podezřelé, že? Halo? Není tady, doufám, nic zlého, co by mi chtělo ublížit, že ne? Takhle, minimálně jsou tady dost ošklivý zvuky. Moment ještě. Předtím, než půjdeme pomoct té slečně. Okay. Keep the perimeter sensors on alarm, no matter how many false positives you get, and do not go out alone. They are hunting us. We don't know why. Someone made a mistake a long time ago, and we have to live with it. The damn thing is, maybe it was one of us. Maybe they see us and say, look, it's that soft criminal, back from the dead again. Let's get the freak. And we don't even remember what we did.
Fuj, co to je? Jsi nebezpečný. Jo, au, že... Vás tady je, sakra, chlapi. Tak, pojďme se podívat teda tamhle. OK. Tady ten builder předpokládám. Ne, Ježiši Kriste, to je tohle. Ježiši Kristova noho, já vím, co to je. A je to moc zlý. Já si nechci vidět nic společného. Tamhle to myslím, to je. Tady další. Proboha, proboha. Potential donor found. Suit surface detects molecules matching the organism from the sleep bay. Ty vole, tak to vypadá ale hnusně tohle. Ty vole! Hnus! Fuj! Tyhle, to je odporný, Ježiši Kriste. Nesnáším tyhle hry, fakt já je nenávidím úplně. Proč jsi si to kupoval? Tak teďka mi málem trefil šlak, ale úplně jsem to čekal, tušil, věděl. Ježišmarja pana. Au, jo, já vím furt. Ha! Mě to vůbec... Co to je? To je světlo. Seek caloric intake. To je divné, to je velice divné. Wow, tady to je úplně blízko té vody. Je to přátelský nebo ne? Aha, to tady vodí tohle, aha. Halo? Jseš kamajád? Divný. Tak, vlezeme sem. Tak, jsem tady. Proč jste chtěl, abych semka zase vlezl? Ale jsme tady byli, že jo? Tak proč tady máme být zase? Okay, tady. Biolaboratoř. Můžu oskanovat jako celou tu místnost, prosím. Tak, najím se. Tady je nějaký světlo. Ježiš, proč je to tady potom... Proč je tady takhle uříznutý, já se hrozně bojím. Tak ty vole, tak teďka doufám, že jsem tam nic neviděl, protože jestli tak to bylo obrovský. Proč tady mám? A co tady mám jako dělat? Nechci tady být. No. Nebudu hlát. Jsem jemně zmatený. To Welcome Center nám to prostě jako označilo. Padá to, že ano. Ale já bych sakra rád věděl. Ok, tady je prostě ostrov. Já bych sakra rád věděl, z čeho se získává... Z čeho se získává... No a teď nevím. Moment, vyplavu nahoru a hned se s vámi podělím o to, co chci říct. Mě jako strašně mě zajímá, kde se získává...
To ne. To ten... Robert. Tady ten Lucifer. Mě jako hrozně zajímalo. Kde se to dá sehnat, tohleto? Výborně! Oxygen. OK, tak, moment. Můžu se sakra zeptat, jak se to vyhazuje z toho inventáře. Ne, ono se to asi z toho inventáře ani vyhodit nedá, jak tak na to koukám. Nebo dá, nebo... To není zase tak těžký, tak počkat. Na sklo máme. Dáme sklo. A... Kopr. Tak koprové roši taky můžeme udělat. Když si ho semka hodíme. Kopr. A na to potřebujeme ještě... No, tak. Teď musíme najít zase tu... Jedna je tamhle. Potřebujeme najít takovou tu kytku. No, víte, jak jsem si myslel, že to je jedovatý. Tak, tady je. Tady, tohle potřebuji, přesně tohleto. Můžu ji skanovat? Jo, pořád. This colony of worms in a shared membrane has no earthly analog. You have discovered a new clade. Naming rights may be auctioned off or reserved as a gift for that special someone in your future. Tak, teď můžeme udělat baterku. Tak. Habitat. Co asi znamená habitat? You have taken a major step towards zero debt day. As a platform for systems like the processor and scanner station, a habitat is a vital investment in your future. A habitat can also be an emotional anchor. Proof that you've built something to last. Můžu udělat Reaper Leviatana? To je tak obrovský. Takže můžeme... Asi předpokládám, že můžeme udělat... Rozšířit se jako to tady. Už to tady můžeme rozšířit i už. Tady takhle postavím prostě jenom. Už já si to... No jsem to neudělal úplně jako... Jakože to je prostě už jako takhle, jo, no výborně. Tak, ale postavím to někde jinde, tohle to bylo jenom tak jako testovací. Takže já si už tady jako můžu udělat vlastní bázi. OK. Tady je takový jako místečko pěkný. To si uděláme tady. A přemístíme si tam... Co jsem nemůžu dát? Co jsem nemůžu dát, co? Někam jinam to jako dát můžu? Moment, já to teďka nechám, tak moment. Stojíme semka tohle. To semka nemůžu postavit. Že to je moc nízko, nebo co se mi tím snažíte říct?
Jsem z toho jemně zmaten, nebudu vám lhát. Ještě to musím postavit jako výš. No. Welcome aboard. Aha, ono tady není, tam není vzduch. Oxygen. Trošku problém. To fakt bylo moc nízko. Tak, a teďka... Nemám už titány. OK, ale tak to nebylo zase tak těžký postavit si jako tady nějakou bázi. A teďka předpokládám... že si budu muset... No to je strašně divný, jak to prostě nedokážu jako vylíst, ale mě to jenom jako vyhodí. Seek fresh water intake. Paráda. Říká mi to, ať si udělám... Jo, vlastně vodu já si vlastně můžu udělat, že? A jak si mám jako udělat jídlo? Bo já jsem to jako nepochopil, jak si mám jako udělat sakra jídlo? You cannot digest Au! this world's life. Aha, Locate a gene donor To and mě- adapt its enzymes. mně jak se nedošlo. Už to nemůžu jíst. No, každopádně. Teďka se musíme napít. Ale tak to teda fakt mě zajímá. Proč to nemůžu? Proč to nemůžu jíst? Bo jakoby můžu, ale... Můžu, ale... Proč mě to jako nepřidá? Nebo jak to jakoby mám? Jestli to udělám. Unable to digest. Adaptation required. Brace for digestive distress. Jako jestli to tam v angličtině stojí jako úplně jednoduše, tak já jsem akorát cripple. Každopádně, přidáme si tady solární panely na náš ten. Power connected. All systems online. Tak. Welcome aboard. Hustý. Tak a my můžeme zatím jenom tohle stavit. Počkejte, já bych radši měl zalíst Welcome dovnitř. aboard. A já můžu jako jenom tady tohleto zatím stavět, jo? Mi tím chcete říct. OK, můžeme prostě... Tak já jsem se, kámo, já strašně jsem se lekl té mojí ruky. OK, tak to tady prostě uděláme takhle zatím. Tak, výborně, takže už teďka máme nějaký... Máme kde bydlet, výborně. OK, tak. Stavíme si tady... Takhle. OK, výborně. Už to jako začíná i nějak trošku vypadat, ale já jsem si tady všiml, že můžu nějaký beacon sem dát, jako abych to viděl. Jo, asi to uvidím, když budu dál. OK. Welcome aboard. Jo, já to asi fakt jakože uvidím. Nice, tak to je dobrý. Tak, naházíme semka, přesuneme si semka asi úplně všechno. Jenom co potřebuju na malý sklíčko. To se semka jako fakt někam můžu dát, ty vole, to je ta hnusný. Nechci, aby mě tady úplně strašilo. No, tady nějaký sklíčko.
Mám tady kopr, prosím, ne, nemám tady kopr, výborně. OK, ale už to začíná i nějak trošku vypadat. Vypadá to jako trošičku už tučnější báze. Samozřejmě jsme pořád na začátku jenom, to já neříkám. Ale vypadá to. Takže. Shrnutí naší momentální situace. Už máme básku, ale támhletím směrem žijou moc zlé věci. A nechceme se tam úplně jako vydávat. Neříkám nic. Jo, a my jsme ještě... Já jsem ještě zapomněl na toho Lucifera. Tak já si vezmu ale všechno teďka sebou. A musím najít. Tamhle jsou taky, ale tam se mi úplně líst nechce. Tady jsou. Tady ten Lucifer tamten, nebo jak se to jmenuje. Prostě budeme tomu říkat Lucifer, jo? Je to prostě Lucifer. Lucifera potřebujeme na... Do not hesitate to use alien life forms for survival purposes, but always search for unexpected complexity. My to mám pojmenovat jako báze rovnou. OK. Oxygen. Tak postupně tam samozřejmě všechno přehodíme do té naší báze. Ale, tak by to ještě chtělo někde najít stříbro musíme, aby jsme měli tu, tady tu vylepšenou masku. Co se dělá ten? Ach jo, Ježiši Kriste. Z čeho se dělá fabrikátor? Vydržte. Fabrikátor se dělá z všeho, co máme. Z všeho, co máme tam, takže jdeme do báze. A něco tady na mě pořád jako tak divně kňučí, jakoby. A to já strašně snažím, když to dělá. Přiznám se, já, ne že bych měl tu, nevím ani jak se to jmenuje, tu telozu, prostě tak tu fobii z těch věcí, jak to, z těch ohromných věcí pod tím, jako pod vodou, ale nesnáším vodu, jako fakt jako nemám vůbec v lásce, jako nemám vůbec v lásce vodu. Počkej, co ne. Z čeho jsem to dostal? Sakra. No počkejte, takže ale... Mám tohle, takže udělám ještě jednu gumu. A... Tak. Doufám, že... Nepamatujete se náhodou, jak jsem tady tohleto získal náhodou. Konečně, výborně! Tak, tohleto jsme potřebovali. Tak, konečně jsme to našli. Po těch 5 minutách, co jsem to tady pořád prolízal, nemohl jsem to najít. OK, tak, to bychom měli, takže teďka si budeme moct konečně vyrobit ty ploutve. A budeme moct plavat už trošičku rychleji. Ale trošičku vrásky na čele mi dělá jídlo, protože nemůžu se najíst tady z toho. Aha, OK. To je... To jsem nechtěl. Co tohle? Tak, máme ploutve, výborně. To by bylo. Teď teda musíme opatřit tohle. Sůl, máme tady sůl někde, nebo ne? Asi ne, že? To přece nemůže být tak těžký, však sůl se tady přece někde musí válet na zemi. Tady to vypadá... Spoustu krásných blueprintů, ale taky to vypadá tady, že to je docela nebezpečné. Ale fakt je to jenom hra, takže... Tady nemůže prakticky nic zastavit, že ano.
Jestli tady po mě něco vypadlo, tak se asi poseru, kámo, potřebuji si dát pauzu tak na hodinu. To je fléra. Strašně se bojím jenom rozhlídnout. Můžu tě jako uříznout tady tohle. Oxygen. Ježišmarja. Já třeba najít to stříbro pořád prostě a nevím furt, jako nevím prostě kde je. Wakemaker. To je opravdu podezřelé, že ano. Moment, počkat. Tam to mě zase, to je zase ta žrací ryba, vole. Dělat i jakoby nic především. Oh yes, počkej, tohle nemáme. Baterka, ok, to se... To je vůbec hezky, tak já zase tady zapluju. No, ale no tak, já už chci tady to stříbro, prosím. Co je tohle? No skvělé, tak teďka už to... Vlastně to stříbro potřebujeme pořád. Halo? No výborně. Jo, porád, moment. Pustí, co to tady je? You have entered a viral plume. All other microbial life in the seawater is dead. Use the sonic resonator to to je mrtvej. expunge bloom cankers and clear the infection. Tak to bylo ochfous. Já jsem se to vynořil. Může tady mě prostě všechno přestat prskat, vole. OK, mě to zčernalo, takže tam nepolezem. Bro. Ty vole, no tak to teda ne. Co to je? Je to zlý? Ne, no tak to každopádně hovno. Tak kámo, to, k tomu nepolezu jako nikdy třeba. Ty vole, to je hnus, kámo. Prostě podíváš, kámo, to si pak žralo. Tomu ani neříkej, že už jsem tady byl. Tady jsem nebyl. Tady jsem nebyl, opravdu výborně. Fofruj. No. Google tie record day 620. Sophie Boucher entering. Anita Gottschall and 5 others left Habitat in protest of my decision to end medical treatment for the Seek sick. fresh water intake. They call themselves the Jubilee. They are going to move back to Camp 1 for now. Co tady dělá takový Anita zvuky? claims her group can live in the open sea. She believes the planet is trying to Nevím, že give bych us to what asi we měl need číst, to kámo, survive ale... through the angel combs. I insisted on giving them physicals. They are lucid and rational. No worse off than the rest of us. I can't prove that they are leaving because of Macefield. I can't convince Anita that she is in control of a virus that compels her to the tree like a rat whose parasites drive it into the cat's jaws. I asked Noah not To tady bylo i to kill them when předtím. they die, but I suspect it will anyway. Everyone will blame me. Skvělé. Well, so be it. I must ask Nahima what will happen to the ecosystem if the Jubilee group eats everything. Co pak ty seš? Co to je? Damn it! Damn it! Damn it! Damn! Zip is dead. Not just reprinted. Dead. We all saw how she suffered. The metal poisoning. Her hands trembled. Her gums turned blue. She was always cold. We thought her visits to the hot caves were therapeutic.
Sophie let her get away with it. Everyone loves Zip. But one day she did not return. 2 days, 3. We could hear her black box crying her death down at the bottom of the cave. Why wouldn't Noah reprint her? On the 4th day, Sleep Bay 3 printed a new copy of Zipporah Mog. She was not our Zip. She remembered nothing since the day she boarded the Cicada. Chap says Noah reset her to her last known good state. I am aghast. Oxygen. We are contracted to work off a debt to Altera. But any debt society needs the promise of a jubilee, the trumpet blast of freedom when all is forgiven. Old kings in Babylon declared jubilee when they took the throne lest the people rebel. But now our king can reset the calendar on the day before the jubilee. Naima is right. We are slaves. I must know what is down in that hot cave. I believe Noah fears it and killed Zip to hide it. I believe the Jubilee is out there somewhere in this ocean. A better way to survive. Endurance upgraded. Inventory expanded. Ne. Ty vole, ty mě ani nese. Ne. Jdi pryč. Jsem nedíval na monitor. Kamo, proč je to tady? Dobytek, vole. No, dámy a pánové, s tím, že jsem naprosto neschopný a nedokázal jsem za celou tu dobu, co jsem tady najít to dementní železo, teda stříbro, pardon, tak si myslím, že tady musíme dnešní epizodu ukončit. Myslím si, že jsme se docela tak jako v pořádku posunuli, prostě máme tady kvásku, máme nějaký teda ty základní věci a no, takže díky moc, že jste se koukali, dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím čus!